realizace interiéru kanceláří v budově Aspira byla inspirována třemi základními principy fungování společnosti LifeSport, jimiž jsou pohyb, rychlost a data. Záměrem bylo vytvořit pro všechny zaměstnance prostředí, které bude odrážet jejich styl práce. Postavit hřiště, které jim poskytne veškeré nástroje k dokonalému výkonu. Hned od začátku byla nastavena strategie oddělení kanceláří od sdíleného prostoru. Zatímco neutrální barvy a měkké povrchy vytvářejí prostředí pro soustředěnou práci, běžecké stopy a akustické tyčky přinášejí pohyb a dynamiku. Zaoblené boxy byly pokryty plechem, kovem, dýhou či osazené kopiritem a lemují barevnou běžeckou dráhu. Centrální aréna se stadionovým sezením umožňuje programátorům potkávat se, relaxovat a diskutovat o posledních výsledcích. Nikdo totiž nechce prožívat silné emoce sám. Pro nás je vždycky největším tématem při zadání kancelářského prostoru, jak vlastně spřáhnout dohromady filozofii firmy a ten prostor, který má stimulovat, má těm lidem usnadňovat práci, má jim vlastně pomáhat s tím, aby podávali co největší výkon. Kluci přišli s konceptem, který propojoval dvě zásadní věci pro firmu, špičkový technologie a sport. No a výsledek vidíte tady. Setkání bylo skvělý a dopadlo to bezvadně. Když jsem sem poprvé přišel, tak jsem byl celkem u vytržení, protože takhle jsme si to představovali, že to bude vypadat. Máme tady dneska odrazivý materiály, které do sebe promítají pohyb, ale nejsou úplně konkrétní. Všichni se vlastně jako zakřivili a následují ty dráhy, jak to tady všechno běhá. Je to hrozně jako lineární. A jsou jako jednotky, jako ty data, které běhají. A všechny tyhle věci by měly být abstrahovanou substancí dané firmy a ty lidi by měli čerpat energii.